existenční hrozba nad porodnicemi v menších městech. Pokud nepřivedou na svět aspoň 600 dětí za rok, VZP jim už nechce prodloužit smlouvu. Nejistou budoucnost mají v Česku malé porodnice, porodnice v menších městech. Těm, které nevykazují aspoň 600 narozených dětí za rok, Všeobecná zdravotní pojišťovna už nechce prodlužovat smlouvy. Boj o další existenci tak čeká například porodnici v Čáslavi, že nám z tohoto města a jeho okolí tak hrozí, že rodit by museli jezdit desítky kilometrů do Kolína nebo do Havlíčkova Brodu. Marie Francová z Třebonína přivedla své dítě na svět v čáslavské porodnici. Tu má jen 10 minut jízdy autem a navíc jí vyhovovalo intimnější prostředí menší nemocnice. Ve velký porodnici, kde je to spíš taková asi továrna na porody, by ta péče pro mě nemusela být tak komfortní jako tady na malý nemocnici, kde jsem rodila jenom já. Pro paní Kateřinu z Kutné Hory zase bylo důležité, že jí porodem provedl její gynekolog, za nímž do Čáslavy předtím docházela. Šlo o to, že mám osobní zkušenost s těmi doktory a tady mi to přijde i takové rodinnější. Ženy z tohoto regionu ale možná budou muset v příštích letech dojíždět do vzdálenějších porodnic. Všeobecná zdravotní pojišťovna totiž nemá zájem na úhrady péče v zařízeních, které provedou ročně méně než 600 porodů. Počet porodů předloni byl 424. Se to zvýšilo na 497. Máme 2,5 roku na to, aby naše porodnice dosáhla určité výkonnosti. Pokud by se tomu tak nestalo, tak by hrozil, že by zdravotní pojišťovna z nemocnicí neprodloužila smlouvu. VZP ale tvrdí, že v okolních větších nemocnicích je kapacita dostatečná. Výhodou větších nemocnic je zázemí specializovaných pracovišť, jako je ARO anebo hematologie. V současné době nemáme potíže s tím, že bychom museli nějak omezovat příjem nebo že bychom nestíhali. Menší nemocnice, jako je ta čáslavská, se nevzdávají a snaží se oslovovat rodičky na sociálních sítích. Jsou také otevřenější alternativním porodům. Kamila Jušková, Česká televize.